Čes, měl bych pár připomínek ke Stoneu. Nejhlavnější je asi zvuk. Pokud přichází nové kapely nebo skupiny nebo interpreti, jak třeba H1.6 nebo Zvěrina, tak ti DJové, když přijde ten pult, tak oni to dají strašně nahlas, ne? A to potom řve. A řve to tak, že to prostě fakt trhá uši. Prostě on si řekne, OK, to malý prostor, tak to vyholíme, to slyší tam vzadu. Akorát, že on si neuvědomuje, že když to řve tam vzadu, tak ti vepředu to mají úplně hovno. Skrz ty replaky to je prostě jenom jeden zvuk, kde jsou zkombinované prostě miky od reperu, hudba, instro, prostě všecko se to prostě valí do kupy a je z toho jeden velký bordel a prostě to strašně řve, to takové neposlouchatelné, z toho bolí uši a víš jak, hudbu si máš jakoby vychutnat v takovém tom klidu, ne? A to mi tam právě chybí jakože tam není nikdo, by to pohlídal, kdyby tam třeba byl šupstář vždycky jakoby koordinoval, usměrňoval, aby jim řekl jakože hej, nemusíš teda tak nahlas, jde to dobře slyšet, když tam zajdí, víš, že mu to pustí a fakt, že aby jim to vysvětlil, aby jim to někdo prostě vysvětlil, že je to malý prostor, že ten zvuk se tam prostě bije, že se to prostě nemůže dávat tak na moc nahlas. Takže je to potom takhle neposlouchatelné. No. H1.6 to právě měla, je tak kdysi Zvěrina a vlastně po nich myslím vystupoval Tough Rob, to bylo tehda, jakože před pár měsícema. A právě ten jeho DJ, on věděl, přišel, celou to asi poslouchal a říkal si, tak to úplně na hovno, to se dá poslouchat, tak to trochu stlumil. A jak jel Tough Rob, tak to bylo super, úplně perfektní vystoupení, prostě tam už si mohl si vychutnávat ty hlasy, zvuky, všechny, ten text hlavně, nemusel si furt dělat takovou, ty vole, teď to praská, teď to řve, teď to, fakt to šlo slyšet, ne? A u té H1.6 tam to prostě řvalo, jako byl tam kotel lidí, to bylo super, všichni se bavili a tak, a když jsou napití, tak jim to asi méně vadí, ale přitom fakt jako je to takové, že musíš být dál, je to takové, nevím, s tím mám hodně velké problémy, možná, že to je moje věc, že mám citlivé uši nebo jsem vadný, to je jako možné, ale je to takový problém, na který si podle mě je třeba dát pozor, protože fakt ten stůl je menší prostor a ten zvuk prostě, to jsou vlny, že? A jak oni se tam prostě od sebe odráží, tak to tam prostě se rozbije. Tak jako když naházejíš štěrk do vody, to prostě vidíš, ty kruhy se tam prostě všechny předmixují a máš prostě z toho mimrajs. Nevím, jak by se to dalo popsat. Druhá taková výtka je, když jsem tam včera přišel, po 9:30 nebo kolem 9:30, a když jsem tam vešel, tam byl takový dredatý DJ, ne? Prostě ten tam musel být furt. A bylo to úplně super, taková atmosféra, to bylo úplně sexy, prostě víš co, popisal takové jako, že to prostě jede, ne? A všichni se tam bavili, to prostě si úplně cítil z těch lidí, že se prostě baví, že každý byl připraven na to, že to je hopová akce, tak šli poslouchat hopy, tak tam přišli a bylo to super. Potom nějak po 10. nebo kolem 10. nastoupil DJ Šupsta a začal pouštět ty své věci a prostě ta atmosféra byla v prdeli, jo? To se dalo, nic proti němu nemám, to jako nemyslím, že je špatně nebo tak, ale už to bylo úplně na hovno. Ta atmosféra už byla taková rozbitá, ne? Proč to nemohlo dostat ten dredaty? A když jsem se třeba o tom zmínil pár lidem, jakože takový ten pocit, že se to posralo, tak každý říkal, jo hej, ten Stian Dredamat, ten je dobrý, ten vždycky hraje pouští dobré hopy. Tak jsem si říkal, proč to není furt, když je to hopová akce, tak ať to prostě to nechají dneska na starost jemu a on to tam prostě jakoby vyšperkuje, protože když hrál on, tak to bylo super. A když potom hráli všechno ostatní mezi těma jednotlivými interpretama samozřejmě, tak to bylo úplně stravačky. Hráli tam drumy, hráli tam snad kranky, hráli tam dubstep, to je to poprvé, co jsem tančil snad na dubstep. Přišel jsem tam na hopy, ne? Jak říkali kamoši, prostě když jdu na hopy, tak chci kurva hopy, ne drumy. Na drumy si můžu dát ve čtvrtek, ve středu nebo v úterý, nebo kdy se to jede. Takže prostě tohle, na to si dejte fakt pozor, nebo Kamila, dej si na to pozor, jak už je to, jsi v pohodě, takže by si, že ty si vždycky všechno pohlídáš, akorát, že chápu, že nemůžeš být všude, takže prostě to nemůžeš stíhat, nemůžeš prostě, ty máš na to lidi a spoléháš na to, že oni to zvládnou. Třeba hlavně teda to je úplně nejbrutálnější, já doufám, že už se to spravilo, protože teď jsem dlouho nebyl na Hitek ze Záhrobí, jak je tam ten, co má tu černou košili, vždycky černé gatě, a prostě on pouští nějaké sračky, byl většině, prostě měl pivo v ruce někde nalítaný, lítal, prostě nebyl u pultu, jakože u mixpultu, kde mohl pouštět hudby, nebo kde by si za ním někdo mohl zajít a říct mu, nemohl by zahrát tohle, protože ty české sračky, Špinadová nebo koho tam pouští, jako neříkám, že to jsou špatné zpěvačky, ale přece jenom, ne, na to jsem tam nepřišel, tam chceš prostě slyšet takové ty old school 90s, 80s, jako nic proti těm holkám nebo zpěvačkám nemám, jo, třeba, ale zase, když si nějaká holka tam přijde, a já bych chtěla zahrát Evu Špinadovou, tak prostě DJ se řekne, hej jo, mám tady 200 lidí a to ty jediná, chceš tady tu sračku, takže sorry, to nemám. A když vám někdo přijde a řekne, hej, zahraj mi třeba jen, no, to mi napadá zase Cypress Hill, to je úplně super, nebo zahraj mi Onyxe, nebo zahraj mi něco. Tam si řekne, hej jo, tyhle lidi jsou takový, kteří by to poslouchají. Tak on to pustí a teď vidí, že tam přijde prostě 50 lidí na ten park, tak si řekne, kurva, tak to budu hrát furt. Chápeš? A takhle se prostě to děje, že se podíváš a vidíš, na co ti lidi reagují. Samozřejmě chápu, že to musí být těžké, ne? Máš notebook, tam máš 500 písniček a tam je na straně 200 lidí a řekni, to už něco pust, tak ty už má sám pustit. A tak nepustíš něco, co víš, že jsou hovna, ne?
Takže to mě právě vždycky naštvalo, právě na tom černá košile a černé gatě. A vždycky tam jít někde s pivem a pustil nějakou hudbu, aby si mohl zatancovat s nějakou holkou. A on tam byl třeba na parketě sám a tancoval si a všechno v pohodě, ale není v pohodě, ne? Tam byl proto, aby se bavili všichni, ne on, s nějakou holkou, co si tam nabaloval, nebo to byla možná jeho holka, ale prostě chápeš, tohle je neprofesionální, to je špatně. Navíc potom vždycky přišel Kamil a já vždycky, když vidím Kamila, tak já brečím štěstím, protože ten chlápek vínu. Jestli to teď víš, tak ty Kamile víš a baterka došla. No, jak jsem říkal, ty Kamile víš, prostě Kamil ví, on přijde, řekne si, co to je za hovna, přijde k pultu a no, tu písničku utne v prostředku a pustí tam něco dobrého. Chápeš? A potom přijdou lidi a zase se to rozjede. Neříkám to proto, že, chápeš, kdybych tam neměl rád, tak tam nechodím, já to tam mám rád. Že to fakt nemyslím špatně, ani proti těm lidem nic znám, ani proti Šipstovi, ani proti tomu černokošilákovi, ani proti nikomu, ne. Že třeba je se povznést a říct si, OK, dělám to asi špatně nebo nedělám to tak dobře. Chápeš, plno lidí, třeba co se s ním bavím, tak když vždycky stojí a jsou na sraně, říkají, no zase pouští sračky, ne. A já si říkám, tak jo, tak proč mi to nikdo neřekne? No tak víš co, nevím, prostě, tak mu to řeknu, on to neví, on si řekne, hej, pouštím to, vidím, že tam pár lidí tancuje, ostatní se jako dívají kivou hlavou, tak asi je to v pohodě. On totiž neví, když mu to nikomu neřekneš, tak oni to neví, to je právě to. To je všecko, že to neví, no? Tomu říkám hity z pekla, vždycky takové ty české hodiny, ta česká hodinka, to je prostě smrt, prostě. Jak DJ nechápe, že on tam není pro sebe, ani pro své kamarády, on tam pro všechny i cizí lidi, musí to mě pouštět tak, jak prostě jak Kamil. Kamil to umí. Je to tak, že mi na tom záleží, tak proto to říkám. Kdyby mi na tom nezáleží, tak si řeknu, já si to nedohajzlu, ale já to tam mám rád a chci, aby to tam bylo lepší. Jo, díky za pozornost a mějte se. Čest.